Vítejte u dalšího sladkého receptu. Upečeme si medové řezy. Recept z mojí kuchařky Helenčino pečení zámecké cukroví. Na medové řezy potřebujeme 160 g moučkového cukru, 100 g másla nebo tuku, 110 g medu, 100 ml smetany ke šlehání, 2 lžičky jedlé sody, 600 g hladké mouky, 2 vejce, 250 g másla, 150 g krupicového cukru, 500 ml mléka, 2 lžičky silné kávy, 1,5 sáčku vanilkového pudinku, 2 žloutky a čokoládovou polevu. Smetanu svaříme s cukrem a medem a za stálého míchání přidáme tuk. Když směs začne housnout, vmícháme jedlou sodu. Odstavíme a necháme vychladnout. Směs nalijeme do mouky, přidáme vejce a vypracujeme hladké těsto. Rozdělíme na 4 díly. Každý díl vyválíme na pečícím papíře o velikosti plechu, přeneseme na plech a ve vyhřáté troubě upečeme do růžova. V mléce rozmícháme pudinkový prášek, žloutky a kávu a za stálého míchání metličkou uvaříme puding. Do horkého pudinku vmícháme cukr a necháme vychladnout. Máslo šleháme tak dlouho, až je hustě napěněné. Za stálého šlehání po lžicích přidáváme puding. Placku potřeme krémem, na ní položíme druhou placku a opět potřeme krémem. Pak vytvoříme další vrstvu. Poslední placku nepotíráme krémem, přikryjeme pečicím papírem nebo mikrotenem, zatížíme a necháme nejlépe 2 dny v chladu rozležet. Postříkáme čokoládovou polevou, necháme stuhnout a poté nakrájíme a podáváme. Budu ráda, když mi do komentářů pod videem napíšete, jak se vám medové řezy povedly a jak vám chutnaly. Těším se na vás u našeho dalšího společného pečení, mějte se krásně, užívejte si podzimní dny a pečte, tvořte, bavte se.